hlavně zahájit tento úžasný karnevalový večer a karnevalovou jízdu. Já vidím prvního účinkujícího, kterým je Michal Foret, který je již připraven v zákulisí, ale ještě předtím bych vás tady ráda oficiálně přivítala a oznámila vám, co se dnes večer bude dít. Takže uvidíme úžasného Michala Foreta, Petra Poláčka. Svůj křest tady bude mít úžasný Look magazín se Shakirou na obálce. No a kromě jiného, tady další křest bude mít úžasný, skvělý a dnes večer velmi barevný Domenico Martucci. A ten křest bude velmi, velmi specifický. Já si myslím, že se máte opravdu na co těšit. Bude tady také vlasová show Be Different. To se vám bude určitě líbit, protože tváří bude Barbora Vida, která už teď vypadá luxusně a to jsme ještě nezačali. No a těch věcí tady na vás čeká opravdu hodně. No a já si myslím, že dost bylo toho povídání, čeká nás celý večer a začneme. Michael Foret! Yeah.